Ono to jde bez nehodí. Čau lidi, už to bouchá. Já jsem to zapnul trochu pozdě. Vidíte naše mega TNTčko. Ježiš, ty jsi blbej, tam zůstal. On je tady se mnou. Já tam zůstal! Ježiši! To je lak, jak ty? Ty vole. Tam mě to ani moc nereaguje. Ty vole. Ty vole. Ale já se ani nedivím. No, už to začíná pokračovat. Třeba mě nejde ani to. No, to je to. Teď tam dám nějakou písničku do pozadí. Co zase je? Ježiši. Ať nesere. Nikdo ať mě teď nesere, mám tady práci. Práci přečkat tlak. Ježiši. Tak to si děláte segedín. Segedín? S tím je ty vole. Segedín. Hej, ono to zhaslo. Co? Ty vole, to vyhodilo. To mi dobouchlo. To si děláš segedín. Já se chci hned připojit. Já si nedělám segedín. Ty krávo! To si děláš segedín už tak. To mi neříkej ani za srany. Jo. Čo teda to, co tam udělalo? To si děláš segedín. Už jako fakt, že jo. Ty vole. To je tady zatím žlutý blok. Já to slyším, vole. Ty vole, to si dělá to segedín, hoši. Ču teda to, co to udělalo. To si děláš. To je teďka. Ty vole. Už teda to, co to udělalo, ty vole. Jak to je nahoře, co se... Včera večer se dohodlo, že do toho nebudeš kecat, vole. Tyhle nejsou z toho mega TNT. Je to odhodila. Já udělám je. Čumte na to. Ty krávo. No tak už jste to viděli. Takže doufám, že jste si to užili. Sral jsem si s tím minimálně hodinu, abych to postavil. Jo, zadek! Ale já jsem se změnit jméno. Ne, tak se koukni na něho, jak mi vidí. Jste to viděli, takže čus retardu, si do toho nele. No, takže čus retardu, se vidíme u dalšího videa. A dejte to, se mi líbí, když jsem se s tím seral více jak hodinu. No, čau.